krásný. Ale ani nevím, jestli něco slavíme, nebo začala válka. Tady máme jasnou historickou souvislost, Aničko. Za ohňostroje, jak i dnes známe, může válečné úsilí. Nejdřív se musíme vrátit do Číny druhé poloviny prvního tisíciletí našeho letopočtu. Čínští alchymisté smíchali dusičnan draselný síru a dřevěné uhlí a vytvořili tak první střelný prach. Jím naplnili bambusové tuby, které házely do ohně, aby výpuchy zaplašily zlé duchy. Kolem roku 1200 skonstruovali první děla a střelný prach používali pro odpalování projektilů A ve středověku se díky obchodním a diplomatickým kontaktům dostali až k nám do Evropy. Děla i ohňostroje. A obojí si Evropané zamilovali, jak už to tak bývá, že ano? No přesně tak. Ohňostroje se staly oblíbenou kratochvílí šlechty. Anglický král Jindřich VII. nechal v roce 1486 odpálit ohňostroj na počest své svatby. Cár Petr I. Veliký si zase k oslavě narození syna vyžádal pětihodinovou ohňostrojovou show. Náš Rudolf II. měl na svém dvoře plném alchymistů takové, kteří se na ohňostroje přímo specializovali, protože císař si měl ve veliké oblibě. Takoví pyrotechnici to byli. Specialistům na ohňostroje se přezdívalo zelení mužičci kvůli ochranným oblekům, které nosili. Šlo o prestižní, ale také velice nebezpečné povolání, protože často končilo zmrzačením či rovnou smrtí. Mm, to je dost velká cena za tu barevnou krásu. Pozor! První ohňostroje byly pouze oranžové. Aha, to je proč? Protože přísady, z nichž byly ohňostroje vyrobeny, hořely jen oranžovým plamenem. Z pokusy, které to měly změnit, se začalo v Itálii a ohňostroje jiných barev se objevily až v roce 1830. Kouzo tkví v míchání přísad, které při hoření různě zabarvují plamen. Základní barva je samozřejmě prvotní, oranžová. Ta je způsobená přítomností vápníku. Přídavkem stroncia nebo litia získáme červenou barvu. Žluté barvy se docílí sodíkem či železem. Stříbrná vznikne přídavkem hořčíku a hliníku. Titan zas obarví ohňostroj do bílé barvy. Modrý ohňostroj vyrobíme přidáním mědi a když k té mědi přidáme ještě stroncium, dostaneme fialovou barvu ohňostroje. A pokud byste chtěla zelený, je potřeba přidat barium. Teda takové chemie není to škodlivé pro životní prostředí. Právě že ano. Zábavní pyrotechnika, i ta moderní, je významným zdrojem škodlivých emisí a toxických látek. Jejich explozí a hořením se uvolní hustý oblak kouře s vysokou koncentrací prachových částic, takzvaný ohňostrojový smog, plný škodlivých sloučenin. Představte si, Aničko, že průměrná koncentrace oxidu siřičitého se může používáním zábavní pyrotechniky zvýšit až desetkrát, oxidu dusného nebo dusičitého až čtyřikrát. Přízemní ozon může stoupnout na dvojnásobek proti normálu. Podle měření bylo třeba u novoročních oslav v Brně naměřeno až šestinásobné překročení limitu prachových částic a v Praze Vysočanech byl tento limit překročen dokonce až osmkrát. Vysoká koncentrace polutantů, tedy znečišťujících látek, může způsobit problémy s dýcháním. Vědci z Akademie věd na základě dat z prodeje pyrotechniky spočítali, že s barevnou plejádou na obloze se každý rok, a to jen na území České republiky, uvolní do ovzduší obrovské množství škodlivin, včetně kovů, které se používají pro dosažení odlišných barev. Představte si, že se hovoří až o tunách. Kromě toxicity může hluk z výbuchů mnoha lidem způsobit veliký stres a ohrožuje také divoká zvířata a domácí mazlíčky. Vezměte si, že hluk rokového koncertu je 110 decibelů. prach bolesti a rachotu startujícího tryskáče je 130. A Rambaj se dělá ohňostroj? Ten přesahuje 140 decibelů, někdy až 160. Hm. Však už také hodně velkých měst novoroční ohňostroje omezuje nebo je přestává pořádat. A je snaha i legislativně omezit možnosti prodeje pyrotechniky amatérům. Česká republika je sedmým největším exportérem zábavní pyrotechniky na světě a je mezi sousedními státy nechvalně proslulá jako velkovývozce nelegálních rachejtlí a dělbuchů pašovaných z Ázie. Ty neodpovídají evropským standardům. Mnohdy obsahují ještě toxičtější látky, třeba sloučeniny olova a arzenu, a nesplňují ani bezpečnostní doporučení pro manipulaci s nimi. Za to by ale měly být velké pokuty nebo i vězení. Vždyť je to nebezpečné. Přesně tak. Pyrotechnika podléhá kontrole Českého úřadu pro zkoušení zbraní a střeliva a uvádí se její třída nebezpečnosti od nejnižší F1 až po F4. V různých zemích se liší, jak nebezpečné dělbuchy si může člověk pořídit pro domácí odpalování. Například v takovém Irsku si koupíte maximálně bouchací kuličky. Hmm. Každopádně se dá říci, že lidé mají obecně ohňostroje rádi, ať už ty velké, oficiální nebo malé domácí. Například novoročních oslav v Evropě a v USA se podle statistiky účastní v pozici střelce každý desátý občan. To se pak nesmíme divit tomu množství toxických látek uvolněných do ovzduší a zraněných lidí a vyděšených zvířat. Já bych si místo ohňostroje raději zahrála třeba člověče nezlob se. A nebo hru v šach. A nebo to nějak zkombinovala. Já si dneska uvařím tradiční novoroční polívku, zavřu okna a zacpu si uši kvůli rachejtlím, které někteří lidé odpalují ještě teď. Spousta lidí si myslí, že je to tradice. No a ono tak úplně ne. Třeba v USA byly ohňostroje navázané především na Den nezávislosti a v bývalém Československu se zase odpalovaly na oslavu různých politických svátků. Novoroční ohňostroje se začaly konat až na sklonku 20. století. I první velký londýnský rozsvítil nebe nad metropolí až v roce 2000. Takže houby tradice, ale docela novinka a já jdu radši hrát, šachisto, nezlob se.